Hezké odpoledne. Já si vás dovolím všechny přivítat u dnešního rodináře, který jsme nazvali Kdy už je to rozmazlování a ne tenká hranice mezi láskou, respektem a přílišným rozmazlováním. O čem si budeme povídat? Měli bychom si povídat o tom, co vlastně rozmazlování je a co si pod ním můžeme představit. O tom, do jakého věku je vlastně nemožné děti rozmazlovat a kdy už to pak možné je. A také třeba o tom, kdy chování, které je někdy považované za rozmazlování, je vlastně přirozenou vývojovou fází dítěte. Celým dnešním rodinářem nás provede dětská psycholožka magistra Kamila Kunická. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne i vám, děkuji za pozvání. A ještě než vám předám slovo, tak bych jenom účastníkům připomněla nějaké technické údaje. Poprosím vás o to, aby když nebudete vznášet dotaz, tak abyste během vysílání měli vypnuté mikrofony, ale vůbec nic nebrání tomu, abyste měli zapnutou kameru, nějak se náš přenos neohrozí, nezatíží, takže kamery klidně můžete pustit. Co se týče dotazů, tak jsme se s paní Kunickou shodli, že je možné, není nás tady hodně, takže je možné se rovnou přihlásit o slovo, zapnout si mikrofon a i třeba v průběhu přednášky se zeptat, pokud budete něco chtít vědět. K dispozici je samozřejmě i chat, kde můžete svůj dotaz napsat a my určitě ho budeme sledovat také. A buď paní Kunická odpoví v průběhu nebo potom na konci. Takže to je za mě všechno. Přednášku určitě nahráváme a bude možné ji zase vidět ze záznamu na našich krajských webových stránkách na rodinném a sociálním portálu. Takže za mě už je to v tuto chvíli vše a já si dovolím předat slovo paní magistře Kunické, která vám bude povídat dnešní odpoledne o rozmazlování. Paní Kunická, mikrofon je váš. Děkuji moc. Ještě jednou krásný dobrý den. Já vás zdravím všechny. A my se dnes teda budeme povídat tady na rodináři na téma, kdy už je to rozmazlování. A já se na úvod ještě jenom krátce představím, než se na to hlavní téma vrhneme. Mé jméno je Kamila Kunická, jsem psycholožka, teď aktuálně na rodičovské dovolené, předtím jsem pracovala s dětmi a jejich rodiči jako psycholog ve zdravotnictví v nemocnici. Teď se i nadále věnuju dětské psychologii a ve své soukromé praxi, kde nabízím psychologické poradenství, zase pracuji s dětmi a s rodiči a i to téma rozmazlenosti je stále víc a víc aktuální. Dobrý den, vidím, ale neslyším. Funguje zvuk? Ano, funguje v pořádku, to bude problém jenom toho jednoho připojeného účastníka, zkusím to vyřešit. Dobrá, děkuju. A takže je to čím dál víc aktuální téma. A jak už teda bylo řečeno, tak na konci budeme mít vlastně těch pár minut, 15 minut přibližně na ty dotazy, ptát se můžete i v průběhu. Tak a teď už jdeme na to naše téma. Takovou tu větu, máme rozmazlené dítě, nebo máte rozmazlené dítě, začíná používat čím dál víc rodičů a hlavně jejich blízkých. Prarodiče, kamarádi, známí, vlastně i my někdy sami zhodnotíme třeba některé projevy dítěte někde na ulici jako, tak ten je teda rozmazlený. Jo, aniž bychom nad tím nějak víc přemýšleli, tak je to něco, co nás tak jako napadne a přijde k nám. A ono je to hlavně pro skoro všechny rodiče jako obrovský strašák, protože to rozmazlané dítě sebou nese nějakou negativní nálepku a je velmi jednoduché tím rodiče nějakým způsobem ranit nebo je přimět k pochybám nad svou vlastní výchovou. A ta výchova je obrovsky citlivé téma. Vlastně pro skoro všechny rodiče, protože teď ještě žijeme v době, kde je obrovský tlak na výkon, kde je tlak na to vychovávat co nejlíp, kde my se snažíme vlastně vychovávat to dítě přesně tak nějak, jak by se mělo a všichni se najednou se všemi srovnávají, kdo vychovává, jak kdo vychovává líp a samozřejmě jak tlačíme na výkon, tak je tam i ta tendence k tomu, aby jsme jako my měli tu výchovu vlastně co nejvíc dokonalou.
A často se právě potom setkáváme s takovými těma větama jako rozmazlila ho babička, muž mu všechno dovolí, matka je na něj měkká, chodíme kolem něj po špičkách, aby náhodou nezačal křik. A klidně bych mohla pokračovat dál, jako už u miminka, nechovej ji pořád, bude rozmazlená, nemůžete mu furt plnit, co mu na očích vidíte, akorát ho tak rozmazlíte. To, že je rozmazlená, jste si udělali sami. Co myslíš? To přece musíš vidět. Teď podívej, jak s váma cvičí. Jo, tady to jsou takové úplně nejčastější věty, situace, které i slýchám třeba od rodičů, kteří přichází, nebo třeba od známých, když řešíme něco s výchovou. Ale co to vlastně znamená, že je někdo rozmazlený, že je to dítě rozmazlené? Ten slovní základ toho slova tak nějak jako intuitivně naznačuje, že je to někdo, kdo byl moc mazlený a on byl tak moc mazlený a teď je rozmazlený. To je něco, co z toho tak nějak intuitivně vyplývá a my si s tím automaticky někdy spojíme takové to tulení, mazlení, blízký fyzický kontakt, nějakou laskavost k tomu dítěti. Ale kde je opravdu takový ten počátek té úplně takzvané rozmazlenosti? Vlastně, když se podíváme na nějaké definice, které jsou, tak ona podle definice, ta rozmazlenost, představuje stav, kdy dítě odmítá plnit základní požadavky rodiny, ve které žije. Což je takové samo o sobě dobře, člověk si řekne jo, ale co když úplně, jako kdyby to dítě nesouzní s nějakou tou zase představou té rodiny, nebo je třeba osobnostně trochu jiné. A hodně zjednodušeně by se dalo říct, že to dítě nerespektuje nějaké rodiči nastavené hranice a často se za každou cenu snaží získat to, co si přeje. Stejně tak, když je dítě rozmazlené, tak některé definice říkají, že je zároveň i nevděčné a že rozmazlené dítě chce a když to nedostane, tak si vynucuje všechno hned a všechno to, na co zrovna pomyslí. Jak už z toho tak nějak vyplývá, je hrozně těžké nějakým způsobem tu rozmazlenost definovat nebo přesně vymezit třeba v jedné větě, jak to jde se spoustou různých jiných situací. A zase se vracím k tomu, tady v té definici, co když to neplnění požadavků v rodině toho dítěte, jak to teď říkala ta definice, nebo nějaké vynucování si teď a tady toho, co chci, vychází z přirozených vývojových potřeb dítěte. Co když ještě to dítě neumí ty své vývojové potřeby odložit? Ne proto, že tak k tomu bylo nějak vedeno, nebo proto, že by to v sobě nějak, jako kdyby mělo, že je prostě jako rozmazlené, když se to tak v uvozovkách řekne, ale opravdu proto, že ještě ten jeho mozek není natolik zralý, aby třeba tu svoji potřebu zvládlo odložit. My se teď postupně budeme dívat na nějaké různé úhly pohledu, na tu rozmazlenost a říkat si k ním takové, ať už různé úvahy, myšlenky, které můžou vést rodiče k zamyšlení. A aby jsme si tak nějak rozšířili pohled na celou tu rozmazlenost, protože často máme takový jenom jeden jednoznačný a vlastně je to, jak když máme klapky na očích a nevidíme už ty věci kolem toho. Takže bych to ráda hodně rozšířila kolem té rozmazlenosti. A takovým prvním úhlem pohledu, ten je úplně takový nejčastější, který tak nějak jako, se kterým se můžete setkat, tak je rozmazlenost jako důsledek nějakých konkrétních výchovných kroků. Takže to je přesně takový to, rodiče někde udělali chybu, nebo udělali si to sami, to dítě je teď takový, protože mu dělali všechno, co mu na očích viděli, protože ho moc chovali, protože ho moc mazlili. Ale ono většinou je zatím mnohem víc. A může tam mít třeba o naučené vzorce chování, kdy třeba dítě, ti z vás, co mají rodiče, tak to možná určitě znají. Dítě něco chce a křičí. A křičí a křičí a chce to a dospělý to kolikrát nevydrží a to přání mu splní. Třeba typicky v obchodě, jdete do obchodu, dítě se tam lehne na zem, pláče, takže a tím pláčem, protože je to pro rodiče přirozeně nějakým způsobem nepříjemné, třeba na veřejnosti, tak získá to, co chce. A možná si vzpomenete sami na sebe, typicky před narozením toho dítěte, kdy jste si říkali, že nebudu ten rodič, matka, otec, který dítěti koupí to, co si v křiku, na co si v tom křiku ukáže, co si zamane. A potom se najednou vidíte u té pokladny, jak tam na pás skládáte hračku, lízátko a ještě i čokoládovou tyčinku, aby kromě toho, že se zvládnete nějak jako vystát tu frontu za příslibem té hračky,
tak aby ještě byl klid při skládání nákupu do vozíku a ještě potom se tomu nějak jako klid dohla. Ono tam nikdy nejde o nějakou takovou jednorázovou situaci. Protože když se nad tím zamyslíte, tak jste možná zažili spoustu situací, kdy jste opravdu už vycítili, že už jako nemůžete, že potřebujete tomu dítěti tu hračku opravdu koupit nebo to, co chce, abyste měli svých 5 minut ticha a klidu, protože prostě v tu chvíli byste to emočně nebo nějak jinak nezvládli. A nebo jste neměli sílu na toto řešit. Tady jde o opravdu opakované záležitosti, protože třeba nejsou nastavené hranice pro dítě, nebo protože je dítěti vždycky vlastně za každou cenu ustupováno i za hranice vlastně rodiče a jeho vlastního. Takže nejde o to, když někdy takhle ustoupíme, ale opravdu pokud je to nějaký naučený vzorec, který si dítě nese. Vlastně ono ještě k tomu dítě je vrozeně egocentrické, to znamená, že se teprve učí empatii, teprve se učí spolupráci s věkem a je pro něj tak nějak hrozně těžké ještě v takovém předškolním věku do 5-6 let podívat se na situaci očima druhého dítěte nebo jiného člověka, to úplně jedno, jestli dítěte, dospělého nebo kohokoliv jiného. Takže i z tady toho plyne to, že dítě je tak nějak přirozeně vývojově egocentrické, sebestředné a tak trochu i vlastně, by se dalo říct, i sobecké. A patří to stejně tak k tomu vývoji. A někdy je na tom rodiči, aby tam nějakou hranici nastavil. Takže to je další, to je vlastně hlavně z toho, kde jsou ty naučené vzorce chování. A taky i to nastavování hranic by nemělo probíhat tak jako nějak tvrdě, agresivně, ale zase naopak, klidně, láskyplně, něco z toho, co vychází ze mě samotného. Tam, kde je nepříjemně mě, vlastně, tak tam už je na čase nastavit trochu nějakou hranici a zároveň tak, abych já neustupoval vlastně, ano. Má někdo nějaký dotaz, nebo se to jenom zaplo někomu? Pravděpodobně se to jenom zaplo. Tak, takže já budu pokračovat dál. Ten další úhel pohledu na to rozmazlení je v nastavení společnosti. To je přesně to, jak už jsem říkala, takový ten Honza dokonalostí, že jsme zavaleni spoustou rád, očekáváními, tlaky na to, aby jsme byli co nejlepší rodiče. Takové ty dobře vychované děti, ty hodně poslušné, to, co se cenilo dřív, když jsme vyrůstali my, tak vlastně teď už se od toho ustupuje a už tam není v tom taková ta hodnota. A právě máme čím dál větší tendence k tomu, že pokud jsme jako rodiče prošli třeba autoritářskou výchovou svých rodičů, tak naopak. Říkáme si, jako rodič nikdy takový nebudu. A třeba ve strachu z toho, že budu stejný rodič jako ti moji vlastní rodiče, tak zase se vracíme k těm hranicím. A že se bojíme nastavit hranice, nebo poskytuju něco v nadměrné míře, ať už nějakých materiálních věcí v rámci nějakého svého špatného pocitu z toho, aby se to moje dítě nemělo tak, jak jsem se já měl dřív. Ale třeba i z toho důvodu, že nedovolíme dítěti vyjádřit žádné emoce. Že si tak moc přejeme, vlastně, aby to naše dítě bylo pořád šťastné a spokojené a třeba neprožívalo v dětství něco, co si neseme my sami, tak vlastně neumíme přijmout to negativní od toho dítěte a snažíme se vlastně pořád mu dopřávat jenom to pozitivní a co nejvíc mu to ulehčit, aby zažívalo jenom takové samé hezké emoce. A to vlastně není možné, protože náš život v emocích jde takhle, nahoru a dolů, a nejenom v nějaké jedné rovné linii. A vlastně, jak už jsem mluvila o tom, že nějaká výchova bez hranic a teď nějaká výchova ta autoritářská, tak jenom aby jsme si v tom udělali tak nějak jasno, co je co, tak vlastně existují 3 takové nejčastější výchovné styly, nejznámější. Tou první je ta autoritářská výchova, nebo taky dominantní, autoritativní. To je ta, kde rodič požaduje takovou tu úctu k autoritě, kdy se rozdávají příkazy, tresty, kdy jediné, co platí, tak je to, co řekne ten rodič. Taková, není tam možnost nějakého kompromisu, nějaké diskuze. Typická je tam náročnost rodiče opravdu na to dítě. A
dítě někdy až jako slepě i potom v dospělosti věří tomu, že je vždycky kolem mě někdo, kdo stoprocentně ví, co dělat a úplně nespoléhá na sebe, ale třeba spíš potom na ty autority. A dalším takovým výchovným stylem je liberální. To je volný styl výchovy. Někdy se mu také říká, že je bez hranic, že je tam nějaká úplná volnost pro ty děti. A on se ještě člení na dva takové typy. Tím prvním je ten liberální styl z přesvědčení. Jsem opravdu přesvědčená, že pro to dítě je to to nejlepší. Nemít ty hranice, nějak si je potom osahá, si to dítě osahá samo, já jako rodič tomu všemu nechávám volný průběh. A ten druhý typ je zanedbávající, kdy nejsem přesvědčený o tom, že by tady to pro moje dítě bylo nejlepší, ale nemám na dítě čas. To jsou často děti rodičů, kteří jsou třeba hodně se realizují v práci, v zaměstnání, nebo děti, které nebyly plánované a chtěné. A vlastně nemají v tady té výchově pravidla ani hranice vůči druhým. Posledním tím stylem, jak jsem říkala, že jsou tři, tak je demokratický. Ten někdy bývá označovaný i jako kooperativní a rodič je tam vlastně takovým vzorem, kdy dochází vzájemnému respektu a obou dvou stran vlastně. Rodič respektuje dítě, dítě respektuje rodiče. Rodič je tam takový spolupracující partner, vlastně není to zase jenom jednostranné. Takže to je jenom tak pro takový rychlý přehled, když budu někdy mluvit o té autoritativní výchově nebo o té liberální, tak abyste věděli, co si pod tím představit. A dalším takovým úhlem pohledu, to už bude třetí, je vlastně kupování si dítěte. Možná už jste se setkali s tím, oni mu koupí všechno a proto bude rozmazlený. Nebo ona má úplně všechno a proto bude automaticky rozmazlená. A že ten materiální nadbytek může vlastně to dítě nějakým způsobem rozmazlit. A tady jde hlavně o to, jestli je ten materiální nadbytek dán tím, že rodiče se nachází v dobré finanční a ekonomické situaci a mají tedy k tomu prostředky a zároveň mají ale i čas a prostředky k tomu reagovat na potřeby dítěte, emoční a psychické. Vlastně to znamená, že mu dodávají pozornost, že mu dodávají lásku, péči, nebo jestli je ten materiální nadbytek dán tím, že si rodiče nějakými přemrštěnými dary dítě kupují, nebo zahánějí výčitky svědomí, které potom mají v důsledku toho, že třeba s dítětem netráví tolik času, nebo že jsou hodně zaměstnaní, hodně cestují, nebo že třeba mají nějaké vlastní výčitky z toho, že s dítětem dřív netrávili tolik času, třeba když bylo dítě malé. Nebo pokud třeba v těhotenství zpracovávali nějakým způsobem, že to dítě má přijít a že úplně nebylo plánované a chtěné, tak je třeba tady z toho se potom může těm rodičům vracet nějaká výčitka a potřeba jim to nějak nahradit a právě těmi materiálními věcmi. Nebo třeba i rodiče, kteří se rozvedli v rozvodové situaci. Tam je ještě to charakteristické tím, že si to dítě opravdu můžu kupovat. Jako jsem lepší rodič, teď tě zahrnu věcmi. A tady to už je právě něco, co už není úplně v pořádku. Takové, s čím se dá hodně setkat, je taková věta, že rozmazlané dítě má dostatek toho, co nepotřebuje, ale nedostatek toho, co opravdu potřebuje. A to, co dítě nepotřebuje, jsou právě ty materiální věci. A to, co dítě potřebuje, je čas s rodiči, kvalitní, pozornost a klidně i nastavené hranice. Protože děti se v nastavených hranicích cítí bezpečně. A jak už jsem říkala, sám o sobě ten materiální dostatek, to, že dítě bude zabezpečené, že si bude moct dovolit kroužky, cestování, jazykové kurzy, bude mít vybavený pokojíček, herničku a tak dál, dítě jako takové neohrožuje. A problém tam je, pokud opravdu nejsou zabezpečeny ty základní psychické potřeby toho dítěte, a to je ten čas s rodiči. A čas s rodiči, pozornost rodičů, obzvlášť malé děti, potřebují spoustu pozornosti
od rodičů, takové té opravdu bezpodmínečné, kdy s dítětem trávím hodně času, kdy mu to dosycuju a dítě si potom i podle toho nastavuje svoji vlastní sebehodnotu. Ono si samo při kupování těmi dárky nebo při dávání dárku v nějakých výčitkách to může přebrat tak, že dítě není pro toho rodiče dost dobré, dost důležité a potom z toho může zase pramenit v jeho dospělosti nějaká potřeba zavděčit se nebo nějaký nedostatek sebevědomí. A potom už se to vlastně tak nějak všechno nabaluje. Tak, jak už jsem teda říkala, důležité je podívat se na to, odkud vlastně ty materiální potřeby pramení. Tak ještě jednou takovou situací může být, když třeba rodič pochybuje o nějaké své vlastní lásce k tomu dítěti. Protože děti hodně snadno vycítí nějaké skutečné motivy toho chování těch rodičů. A pokud já jako rodič pochybuju v sobě o tom, zda mám to dítě dost rád a zda mu toho dost dávám, tak vlastně i to dítě pozná, že ten rodič je takový nějaký nejistý v tom a pozná, kdy ten dárek dostává jako něco, čím rodič tlumí své výčitky, nebo naopak, jestli je to něco, co rodič dává dítěti jako něco radostného, něco, čím mu chce udělat radost, čím si chtějí, čím chtějí to dítě potěšit. A zase, tady tím kupováním, tím hodně velkým váháním po té své výchově jsou ohroženi především rodiče, kteří na sebe mají hodně vysoké nároky a mají nízkou dávku k vlastním selháním. Takže hodně tlačí na sebe a naopak v druhém jsou třeba takový víc schovývavý. Takže i nad tím je třeba dobré se zamyslet a taky vzít v úvahu to, že dítě nepotřebuje vlastně dokonalého rodiče. Dítěti stačí dost dobrý rodič, který má čas na to trávit čas s dítětem a dávat mu dostatek pozornosti. A to neznamená, že vlastně se vždycky budeme dostávat jenom do hezkých situací, ale ten rodič má být taky přiměřeně frustrující. To znamená, že taky někdy řekne ne, někde nastaví svoji vlastní hranici, někde dá najevo, že tam, kde jako končí ta moje hranice, tak začíná ta tvoje. A taky i naopak to, že když dítě někdy řekne ne, tak já jako rodič to umím respektovat, tady to. A teď se dostaneme k té mnohem zajímavější části a to bude ten úhel pohledu na rozmazlenost jako nepochopenou vývojovou fázi. To si myslím, že je tak nějak nejčastější, s čím se můžeme setkat, protože ta rozmazlenost může být opravdu taky nepochopení základních vývojových potřeb dítěte. To bývá často právě třeba u těch miminek, batolat. A neuznávání pocitů dítěte a snahu, aby nějakým způsobem ty emoce neprojevovalo, nebo ideálně vůbec nemělo. A pojďme se podívat rovnou teda na to miminko. A vlastně v prvním roce života a hned jako rodiče máme někdy tendence propadnout nějakému přesvědčení, že je to naše dítě rozmazlené, že v obavě, že svým chováním budu to dítě jenom tu rozmazlenost prohlubovat, se uchyluji třeba k tomu, že a miminko nechám plakat, že ho radši nezvedám z té postýlky, protože vlastně, když ho budu furt chovat, tak ho rozmazlím. Jenomže se potom dostáváme do začarovaného kruhu. A to tím, že máme stres z pláče toho miminka, které třeba je ještě ve vedlejší místnosti, a když už k němu teda přicházím, že budu chtít ten pláč ukonejšit, tak mám zase strach z toho, že ho tím konejšením rozmazlím. A co teď? Vlastně je na to spousta názorů, ale my už teď díky výzkumům víme, že to miminko nejde rozmazlit. To dítě potřebuje hned uspokojit ty svoje základní vývojové potřeby. Vlastně, když se podíváme třeba do Ameriky, tam je hodně populární takový ten spánkový trénink, což je nějaké zamezení fyzického kontaktu s dítětem, položíte ho do postýlky, odcházíte od toho dítěte pryč a necháváte ho několik nocí takto vyplakat. Tak už vlastně tady ti spánkoví trenéři hovoří vlastně ze strany toho miminka o manipulaci s tím rodičem.
A klidně už jako od půl roku se nebojí říct, že dítě bude rozmazlené, když ho budu konejšit a chovat. Vlastně z pohledu vývojové psychologie a vývojové úrovně ještě není možné dítě v tomto věku rozmazlit. Dítě v tom prvním roce života potřebuje blízkost svého rodiče. A potřebuje tam mít uspokojeny ty své základní potřeby a nejlépe právě hned, protože on to ještě neumí odložit. Miminko od toho ještě neumí zaujmout nějaký odstup, a neumí si říct, jo, máma se teď jde osprchovat, tak já 10 minut počkám, než si dám mlíčko. Nebo chci mít mámu teď blízko sebe, potřebuju cítit tu její blízkost, nějaký ten kontakt s ní mít. Tak zase, neumí si říct, tak já počkám, než se třeba máma nají. To miminko to potřebuje mít hned teď. Ty mladší děti opravdu nelze rozmazlit, naopak čím víc lásky a pozornosti se jim dostane od rodičů, tak tím snáze a dříve přejdou do samostatnější fáze, kdy už nebudou třeba tolik potřebovat blízkost toho rodiče, i když to samozřejmě ještě v tom vývoji chviličku trvá. Vlastně u těch mladších dětí je to, a u těch miminek, nejvíc u těch miminek je to zlobení, nejčastěji spojováno vlastně s tím pláčem dítěte. A dřív se říkalo, že se děti mají nechat plakat, že se tím roztáhnou plíce, že se jinak rozmazlí, když se budou často chovat. My už teď víme, že ten pláč je nejlepším a jediným komunikačním prostředkem toho dítěte. Že tím dokáže k sobě přitáhnout ty rodiče, že tím dokáže vztáhnout k sobě to uspokojení nějakých potřeb. A dítě nepláče jenom proto, aby k sobě vztáhlo třeba péči o své tělo, jako je hlad, plína, nějaký diskomfort, jako chlad nebo moc velké teplo, ale třeba i proto, aby cítilo blízkost toho druhého, nebo proto, že samo něco prožívá a potřebuje to nějakým způsobem odžít. Největší kámen úrazu v tom pláči je v tom, že on způsobuje rodičům a lidem v okolí toho plačícího dítěte stres. Je to jeden z nejnepříjemnějších zvuků a můžete z toho všimnout třeba i v autobuse. Když v autobuse začne křičet dítě nebo plakat miminko, tak okamžitě všichni stuhnou, zpozorní, začnou se rozhlížet. A je to tím, že se nám aktivují starší části mozku a spouští se tam stresová reakce a náš mozek má potřebu vlastně to miminko utišit. Vlastně proto rodič a hlavně matka je takhle nastavená, aby potom opečovala to dítě, aby vlastně ukonejšila ten jeho pláč. Ta pozornost věnovaná pláči je obzvlášť tady v tom miminkovském věku důležitá, protože slouží k první regulaci emocí, ovlivní život potom toho dítěte do budoucna. Utváří se na základě toho osobnost toho dítěte, vyvíjí se mozek, dítě se učí potom postupně takové té první empatie, když jsem mu na blízku. Naopak, když ho nechávám dlouho plakat ve strachu z toho, že bude právě rozmazlené, to naopak tomu dítěti může škodit, protože se jim nedostává adekvátních odpovědí na nějaký ten jejich pláč, na nějaké to jejich uspokojení potřeb. A dítě potom přejde spíš do rezignace vlastně. Obzvlášť ten spánkový trénink a to nechat dítě vyplakat neznamená, že se dítě naučilo usínat samo nebo že se nějakým způsobem naučilo být bez těch svých rodičů, ale naučilo se právě rezignovat na ty své vlastní potřeby. Takže to je vlastně další takové velké téma a to jsou právě ty miminka, protože na ty se většinou rodiče ptají nejčastěji. A potom ještě se ptají hodně na batolecí věk, jestli je možné dítě rozmazlit v batolecím věku, protože přece to dítě se tolik vzteká, tolik křičí. Úplně častá je taková ta situace, kdy si dítě lehne v obchodě na zem nebo někde na procházce venku, nechce odejít z hřiště nebo zůstane někde na náměstí nebo kvůli všemu se vlastně nějakým způsobem rozčílí, kvůli všemu pociťuje nějaký vztek. Ono je důležité si říct, že v tom batolacím období je tím hlavním vývojovým úkolem autonomie. Samostatnost. To znamená, že si dítě začíná uvědomovat sebe samo, svých možností, své síly, své vůle. Učí se obrovské množství věcí dělat samo.
tomhle věku. Chce samo pít, chce se naučit jíst samo, postupně se učí být bez plen a potřebuje si to všechno trénovat, potřebuje to zkoušet, zdokonalovat se tom. V tom taky si samo všímá, že dokáže spoustu věcí ovlivnit. To znamená, když jdete na procházce, tak jdete najednou jedním směrem a batule zjistí, že se může otočit a najednou utíkat druhým směrem. A ještě u toho si může všimnout toho, že najednou se otočila i ta máma a utíká za ním. A to je přece super, když mám takovou moc a sílu najednou všechno tady to ovlivnit. Dítě už se v batulacím období přestalo vnímat jako nějaká součást maminky, ale vnímá se jako samostatná bytost a vlastně ono si v tom batulacím období má začít zkoušet formulovat tu svoji vlastní nějakou osobnost, začíná se tam vynořovat to jeho ego, začíná být opravdu takové samostatné a trénuje, co může. A tam právě je důležitý, aby to dítě začalo říkat to ne. To je takový úplně to typický, co rodiče nejvíc překvapí. On mi na všechno říká ne, ne, ne. To je právě přesně ta vývojová etapa, kdy se to dítě učí klást ty vlastní hranice, kdy se učí nějakým způsobem vymezit a zase to neznamená rozmazlenost. Proč je to v tom batulacím věku tak hrozně těžký pro rodiče? Protože je tam obrovský tlak zase pod tou vší dokonalostí a vlastně pod tím výkonem, že ostatní začínají sledovat, jak ten rodič reaguje na to dítě a jak se to dítě projevuje na veřejnosti. Protože už to není jenom miminko někde v nosítku nebo v kočárku, kde ho není moc vidět ani slyšet, ale najednou už je to malá svébytná bytost, která prostě běhá někde na tom hřišti nebo někde na ulici a ona si dovolí říct ne, když chcete jít domů. Nebo si dovolí říct ne, že něco jíst nebude. Nebo že si nenasadí čepici a tak podobně. A najednou tomu všichni věnují pozornost. Představte si, že jdete třeba po přeplněném náměstí lidí a vaše dítě se tam najednou lehne na zem a křičí. A ještě třeba dokáže rukama, nohama, někdy i hlavou bouchat opravdu do země pod ním. Nebo do chodníku, v lepším případě, v horším případě někde v silnici, kde jezdí auta. A tak tam je a křičí. A všude jsou ti lidi kolem. A vlastně najednou přichází ten obrovský tlak na to, že všichni čekají, jak se ten rodič zachová, co bude dělat, co bude dál dělat to dítě. A to obrovsky ty rodiče zatíží a přichází takový ty pochyby, které jsem zmiňovala na tom začátku. Že ho přerodič si najednou říká, jo, tak moje dítě se tu teď vzteká úplně jediný. Nikde jinde žádný jiný takhle rozčilující se dítě teď nevidím, takže asi je někde chyba. Asi jsem ho nějak rozmazlila. A to je úplně typicky v tom batulacím období, tedy ta otázka. Jenomže s tím batulacím období souvisí velký emoce, protože tady v tom období přichází takový ten prvotní vzdor, to prvotní projevování té samostatnosti. Takový ten hodně silný přichází kolem druhého roku, takové to dětské první ne, nebo jakože něco nechce, se může objevit už i dřív, klidně kolem prvního roku. A ono je strašně dobře, že ten vzdor přijde. I když je to těžký, i když je to náročný pro rodiče, tak je to dobře, protože my vidíme, že to dítě se posune v těch vývojových etapách, že se postupně ten malý človíček nějak utváří a jde dál. I když je to hrozně těžký, trvá to, než se to potom zase nějak sklidní, ale je to důležitý i proto, aby dozrával ten dětský mozek. Tam je totiž ještě hrozně klíčové to, že v tom batolecím věku ještě ten dětský mozek není zralý natolik, aby dokázal nějakým způsobem od sebe regulovat ty emoce. Takže vlastně všechno, co to dítě prožívá, každá emoce, ať už je hodně veselá, nebo hodně nějaká třeba negativně zabarvená, nechci říct negativní, protože emoce jsou buď pro nás příjemné nebo nepříjemné, ale řekněme teda, že je to něco pro dítě nepříjemného, tak ono to prožívá oboje obrovsky, ho to úplně zaplaví a ten jeho mozek si s tím úplně neumí poradit. Takže přirozenou reakcí na to je opravdu ten velký výbuch, ten velký vztek, který potom my vidíme. A i na každé to naše ne, nesmíš, tak to dítě takhle může reagovat, protože to v něm nějakou emoci vyvolá a to dítě to ještě nezvládne úplně ukočírovat, ustát a už vůbec ne, aby v batulacím věku znalo nějaký společenský normy,
kterýma by to, podle kterých by se ještě řídilo, aby nás neuvedlo do nějaké náročné situace. A co je další, tak v tom batulacím období je ještě hodně egocentrické. Opravdu, jak jsem o tom zase mluvila už před chvílí, tak ono je tak hodně zaměřené na sebe, že nedokáže na situaci vlastně pohlednout očima druhýho. Že to ta máma třeba myslí dobře, když mu chce nasadit tu čepici. Nebo že když mu říká to ne, že zmrzlina teď nebude, protože by ho bolilo bříško, protože už před chvilkou měl jednu. Takže by ho opravdu mohlo bolet to bříško. A vlastně tady to všechno dohromady dává prostor pro to velké odžívání všech těch emocí a proto zase frustrovat zpět ty rodiče a nutit je pochybovat o tom, jestli na tu výchovu jdou dobře, i když je to úplně běžná součást toho vývoje toho dítěte. Ono je to bouřlivé opravdu hlavně z toho důvodu, že dítě ani nechápe časové pojmy v batolecím věku, takže nějaké za chvíli, potom, zítra, příště, to je pro něj nic neříkající. Takže když mu řeknu, odcházím ke kadeřnici, za půl hodiny jsem zpátky, nebo za hodinu, nebo někam do obchodu, tak to dítě neví, co je půl hodina. Pro něj ono, že teď a tady, a nepochopí to. Proto potom třeba pláče, je tam zatím zase obrovská ta emoce. Neumí odložit to, po čem touží na jindy. Teď je v tom období, kdy si neumí říct, že to zmrzlina bude zítra. Že dneska už jednu měl. Chce to teď a tady, v hlavě má obraz té své zmrzliny a chce jí. Takže to je právě ta etapa, kde, jak jsem říkala v té základní definici, kde bylo, že to dítě nějak neplní ty potřeby té rodiny, nějak jako nenaplňuje a že je nevděčné a potřebuje všechno hned teď a když to nedostane, tak si to nějakým způsobem chce vydupat. Tak třeba zrovna v tom batolacím věku to patří k té naprosto přirozené součásti toho vývoje. Protože to dítě ještě nemá dovednosti k tomu, ani aby tady to šlo sama trávila s ním. Ano? Já se omlouvám, ale vy jste se nám teď na nějakou chvíli, na pár, bych řekla možná na minutku, na dvě úplně zasekla a vypadla jste ze zvuku. Aha. Takže jsme vás chvíli neslyšeli. Takže... Mně to tady nic nepíše. Ano, teď už je to v pořádku, krásně vás vidíme, slyšíme, ale takový dvě minutky jste byla bez obrazu a bez zvuku. Tak jestli když tak můžete trošičku se vrátit na zpátek a zopakovat jenom chviličku, co jste říkala. Takže slyšeli jste tu část o tom, že dítě se nedokáže společensky přizpůsobit těm pravidlům? Ne, ne. A tak to já se vrátím ještě o kousek dál. Prima. Tak. A nevím teda, jestli už to zaznělo, ale vlastně dítě ještě v tom batolacím období přirozeně egocentrické. To znamená, že by mělo rádo zase všechno podle sebe, nahlížet na svět z perspektivy toho druhého, a prosazují si nějaká svá přání bez ohledu na ty druhé lidi. Zároveň si vztahují všechno to, co se děje k sobě, a je pro ně hrozně těžké jako nahlídnout na to očima třeba té mámy, která říká, nedávej si tu druhou zmrzlinu, až zítra,
bolelo by tě bříško, vidí jenom to, co chce teď a tady. Vlastně. A stejně tak je pro to dítě opravdu velice těžké pochopit nějaké naše časové pojmy, jako je za chvíli, potom, zítra, příště, protože tady těm časovým pojmům ještě nerozumí. Takže když já řeknu za 20 minut budu zpátky doma, jdu jenom do obchodu si odskočit, tak to dítě to nechápe. Ono žije teď a tady a pro něj to, že zmizela máma, je teď aktuální a konečné v tom batolacím období. Dítě ještě neumí v tady tom věku opravdu ty své impulzy ovládat, nemá k tomu dostatečně zralou tu emoční regulaci, neumí to odložit na jindy, neumí od toho dát odstup. Taky většinou málo mluví. Většina dětí kolem toho druhého, třetího roku ještě mluví poměrně dost stručně a často nedokáží vyjádřit všechno to, co by chtěli, co by si přáli. A zase se s tím potom dostávají s rodiči do různých takových těch konfliktů ve smyslu, kdy rodiče začínají o té své výchově pochybovat. Co jsme udělali špatně, že piští, že hned začne křičet, vždyť mu dáváme všechno. A dojde třeba jenom k nedorozumění v rámci ještě nějaké té komunikační bariéry mezi rodičem a dítětem. Takže to je další, co jsem říkala. A teď už k té separační úzkosti. Co ta moje separační úzkost? Znamená to, že když moje dítě vlastně mě drží za nohu, když odcházím do práce, nebo když nebo se mě drží kolem krku a nechce jít do nějaké dětské skupinky v tom batolacím věku a křičí, pláče, že jsem ho rozmazlila, protože s tím často přichází rodiče. Ptají se, jestli vypěstovali děti na sobě jako na rodičích nějakou závislost. Že slyšeli třeba od prarodičů, že dítě je na svých rodičích závislé, protože od nich nechce, že je to tím, že ho určitě nosili v nosítku, že ho moc mazlili, že ho furt chovali. Vlastně zase ta separační úzkost je období v tom vývoji dítěte, které se může objevit mezi 9. až 14. měsícem života, kdy je typické, že to dítě hrozně těžce nese odloučení od té své primární pečující osoby, což je nejčastěji máma, může být samozřejmě i táta, nebo někdy to je i babička, která se stará o dítě, protože rodiče z nějakého důvodu nemůžou. A jsou tam typické takové ty situace, že dítě se nechce od té své bezpečné osoby vzdálit, že křičí, pláče, reaguje na to velkým smutkem, slzami. A najednou je tam právě přesně takový to jste si udělali sami, rozmazlili jste si ho. A ono je to něco, co se odehrává ve vývoji všech dětí. U každého v jiné intenzitě, v jiné síle, ale prožívají to téměř všichni děti. Ona odeznívá přibližně mezi 2., 3. rokem, a takový ten její vrchol toho, kdy je takové nejnáročnější od toho dítěte odejít, je kolem 2. roku. A někdy to může být zase posunuté, klidně ke 3. roku, nebo zase níž. A jak už jsem říkala, kromě toho, že každé to dítě prožívá tu separační úzkost jinak, tak vlastně dítě nechápe, že se rodiče vrátí tady tu danou chvíli. Ono žije v té přítomnosti, jak jsem říkala, že nechápe ještě za chvíli, potom, ty časové pojmy. Nerozumí tomu, přijdu za 5, 10 minut a je to pro ně hrozně náročné tady to zvládnout, protože jeho tělo se vlastně zaplavuje při odchodu toho rodiče stresovými hormony a je to pro něj taková obrovská krize v tu danou chvíli. Stejně tak, i když už dítě projde tady tou fází té separační úzkosti, tak se ta separační úzkost může vždycky v určitých etapách toho života dítěte zvýšit nebo vrátit, vlastně když třeba nastupuje do mateřské školy nebo do základní školy, nebo ho čeká první pobyt někde na škole v přírodě nebo na táboře nebo prázdniny u babičky. Nebo třeba při stěhování, pokud se stěhujeme, nebo při narození sourozence.
Takže takové to je na tobě závislý, takový jsi to sama udělala, tak to patří k vývoji, protože dítě je fixováno na jednoho člověka a jde opravdu o žádoucí vývojovou fázi. Zase, jak jsem říkala, vždycky, když u dítěte pozoruju nějakou tady takovou změnu, tak se to dítě posune dál a dál. A když známe nějaké ty základní mezníky v té vývojové psychologii, tak nám to může docela ulehčit to porozumění tomu dítěti. A ještě kromě toho batolacího období, potom jsou další takové fáze. A to jsou třeba přirozené vývojové strachy dítěte a fobie, které se objevují v průběhu toho jejich vývoje. Kdo máte třeba starší děti, tak typicky takový ten strach najednou ze zvířat, strach z lékařů, strach z toho, že se něco stane rodičům. A taky už jenom to, že vlastně dítěti, potom ten mozek a ta emoční regulace dozrává až kolem 25. roku věku. Takže vlastně v celém tom vývoji jde najít něco, co je třeba někdy považováno za rozmazlené nebo nějakým způsobem nežádoucí v té naší společnosti. To si myslím, že je možná lepší než rozmazlené. Jde k tomu najít vlastně nějaké vysvětlení, ať už z té vývojové psychologie, nebo se na to podívat v rámci celého toho spektra té rodiny a toho, v čem to dítě teď a tady funguje. Takovým dalším strachem bývá třeba i strach z nočníku u těch batolat, nebo strach ze zkoušení nových jídel. To taky se rodiči často můžou setkat s tím, že to dítě je rozmazlané, protože nic nechce zkoušet, že mu akorát buď dávají rodiče sladkosti, nebo mu vyvařují samá jídla, které chce jenom to dítě. A vlastně je to zase něco, co do toho vývoje patří. Paní Kunická, zase vás neslyšíme a zasekla jste se nám. Jsme ve spojení. No, to bude pravděpodobně asi nějaké špatné spojení od paní Kunický, tak jestli chviličku vydržíme, jestli se nám to podaří zase obnovit. Paní Kunická, slyšíte mě? My vás pořád neslyšíme, máme i zaseklou vaši kameru. Se omlouvám za spojení špatný, ale chviličku budeme muset vydržet, až nám to tam asi naskočí. Paní Kunická, slyšíte mě? Ještě pořád vás neslyšíme. Tak ještě poprosím o chvíli trpělivosti, jestli se bude paní Konická, že se znova přihlásí možná.
Slyšíme se, paní Kunická? My vás... Halo? Vidím vás, slyším vás. Jo, nevím, jestli je to venku bouřkou nebo něčím, ale takhle vždycky počas se nám vypadnete, takže je to asi nějaký špatný spojení. No mě to právě pořád píše, že mám všechno připojeno a dobrý signál a bouřka tu není, tak nevím, co se děje. Nicméně teď už je to v pořádku, takže když tak můžete pokračovat. Já vás vždycky celou dobu vidím, slyším a jenom... No, a teď jste se zase zasekla. Můžu pokračovat tedy dál? Teď je to v pořádku, no. Dobrá. Už tady, když tak máme kolegu z IT, jestli nějak to dokáže zasáhnout, ale nevím, no. Tak zatím můžete povídat a uvidíme, jak to bude dál, jo? Doufám, že už to bude fungovat všechno bez problémů. Tak, já se vrátím k těm přirozeným vývojovým strachům a fobiím vlastně a nevím, jestli to je část, kterou jste slyšeli nebo neslyšeli. Ten začátek jsme slyšeli o těch straších, které můžou děti mít, to jsme slyšeli, no, takže můžete kousíček dál klidně. Potom tam nastupuje ještě i ty strachy právě z toho zkoušení nových jídel, co zase souvisí s tím rozvojem autonomie, že to dítě může právě říct, že něco nechce nebo nemusí a rodiče zase slyšeli, že je to dítě nějakým způsobem, že ho rozmazlili, že mu dávají sladkosti, že mu nějak vyvařují jenom to, co chce. A taky potom na úzkost a strach z nástupu do mateřské školy a objevuje se s tím i separační úzkost vlastně. Potom u těch starších dětí kolem 8. 9. roku zase strach třeba ze smrti. A vlastně, když se podíváme celkově na ta vývojová období, když tím tak nějak projdeme až do té dospělosti, tak je dobrý se tam ptát, vlastně jsou to všechno nějaké znaky rozmazlenosti, co nějaké období dětského ne, a já sám zase v tom batolecím období. Co když dítě nechce půjčit hračky, nebo co když praští jiné dítě, třeba zrovna v tom batolacím období, to se děje často, protože ještě nemá jiné mechanismy, jak danou situaci zvládnout. A tak to je to pro něj vlastně jediný způsob, jak dostat frustraci ven a ještě i egocentricky dostat vlastně to, co chce, ještě třeba kromě toho bouchnutí vyrve dítěti tu hračku. No je vždycky hrozně důležitý zohledňovat to ze všech úhlů pohledu, které v danou situaci máme. Další jsou tak narození sourozence. A velké změny. Zase se tam často objevuje, jo, rozmazlili jste si to dítě, tak teď na vás visí. Teď se nedivte, že když máte druhý, tak je to pro vás tak těžký, protože se tomu neumí nějak přizpůsobit, adaptovat se, je na vás závislý, tak to teď udělejte tak s tím druhým, aby se vám to nevrátilo i s ním. A vlastně zase, to, že dítě po narození sourozence si vynucuje tu pozornost, nějakým způsobem u něj pozorujeme zlobení, což někdy znamená, nechce se oblékat, nechce samojíst, začne se znovu třeba pomočovat, když už je bez plen. Tak to všechno je jenom reakcí na nějakého v uvozovkách konkurenta, který by přišel do rodiny a všichni se mu najednou věnují a má od všech nějakou jejich velkou pozornost a vlastně tu pozornost chci já, to je takové volání dítěte o to, že něco chce. A zase, není to rozmazleností, ale je to dáno tím, že dítě potřebuje pozornost. Potřebují opravdu hodně a je tam důležité vymezit si nějaký čas jenom na to dítě. A je úplně přirozené, že, v tom, že při narození sourozence nebo při nějaké velké změně, jako je třeba stěhování, může přijít vývojová regrese, to znamená posun k nějakým způsobům chování a zvládání situací z dřívější vývojové fáze. Takže tam, kde se cítilo nějakým způsobem bezpečně a jistě, tak k tomu se zase zpátky uchýlí a začne to znovu využívat. A pro nás je to zase někdy jako pro rodiče takový trochu šok, vlastně v tom, že najednou přemýšlíme nad tím, co jsme udělali v té výchově špatně, proč nám teď dělá ty naschvály a pramení to teď vlastně z té aktuální situace. A potom je tu ještě ta otázka, co to mazlím, až to dítě rozmazlím, ten fyzický kontakt. Vlastně moc té lásky nemůže škodit.
On tam škodí nedostatek empatie, nedostatek naplňování těch dětských potřeb, málo času pro nějakou tu pozornost s tím dítětem. Naopak, ten fyzický kontakt, to mazlení, nějaké další pohledy do očí s těmi mladšími dětmi, to všechno podporuje vlastně ten náš vztah rodiče s tím dítětem a nedochází tam k tomu, že to dítě rozmazlím. A důležité právě je, aby jsme jako rodiče nejednali v úzkosti a v obavách z toho, že selžeme, že toho našeho potomka nějak rozmazlíme nebo mu ublížíme tou naší láskou. A právě je to o tom, abych byl dost dobrý rodič. Opravdu přijmout to, že nemusím být dokonalý rodič, ale stačí, když budu jenom dost dobrý. A vlastně dítě nepotřebuje rodiče, který je nějak v úzkosti zatížený těmi svými velkými vlastními nároky na sebe. Opravdu každodenně intenzivně přemýšlí nad tím, jestli jako rodič neselhává, jestli všechno dělá dobře. Ale potřebuje to takového rodiče, který to nějak zvládá v rámci svých možností. Když se něco nedaří, tak to řeší situačně v rámci toho, co se nedaří, dokáže se postavit nějakým těm výzvám v rodičovství a neužene se v rámci toho všeho až do nějaké extrémní vyčerpanosti. Protože ten uhnaný rodič až na dřeň je zase něco, co způsobuje v rodičích nějakou podrážděnost, protože té dokonalosti nejde dosáhnout, takže jsem přirozeně frustrovaný tím, že se tak snažím a nejde mi to. A dítě potom na základě těch mých hranic a toho mého vlastního sebevědomí se za pomoci napodobování vytváří nějaký vlastní sebeobraz, nějakou svoji vlastní sebehodnotu. Takže když vidí, že vlastně já se tak nějak ženu za nějakou dokonalostí, že neodpočívám, pořád se vlastně takhle o něco snažím, tak i to dítě to potom zase nějakým způsobem přejímá dál do toho svého života. Takže je dobré i k té výchově vlastně přistupovat tak nějak otevřeně. A autenticky a vlastně intuitivně. A ten strach z toho, že to dítě rozmazlím v důsledku toho fyzického kontaktu, v důsledku nějaké té přemíry lásky, si rodiče často neuvědomují. A ono to neznamená, že nějak jako to neovlivní výrazně ten vztah k těm potomkům. Právě ono tam může být někde v tom rodiči a může tam potom následovat takové to, taková nějaká ta otaživost vůči tomu dítěti. Co když ho teď budu jako nějakým způsobem mazlit, nosit v tom nosítku a opravdu mu to nějakým způsobem ublíží do budoucna. A snaží se tím to dítě nějak jako kdyby otužovat, zabránit tomu rozmazlení, kterého se často jako rodiče tak moc bojíme. Nechává potom třeba to dítě vyplakat, nebo mu nastavuje až příliš tvrdé podmínky a tak dále. Vlastně ta láska, ať už ta fyzická blízkost, nebo to naplňování těch emočních potřeb tomu dítěti, to je něco, co to dítě potřebuje. A naopak je spíš problém s tím, že je chybí, že je jí nedostatek. Vy právě rodiče ve strachu z toho, že dítěti budou dávat a nějak mu ublíží, tak se to vlastně celé obrátí zase v ten opačný protipol. No a teď, co ta rozmazlenost? Vlastně, jak už jsem říkala, ta rozmazlenost nevniká, protože je dítě přesyceno hračkami nebo pozorností a nevniká ani jako následek lásky nebo nějakého společného blízkého kontaktu, ale když se třeba jako rodič opravdu bojím nechat to dítě projevit ty své emoce, když se bojím nechat ho naštvat, když mám potřebu a tendence k tomu řešit všechno za to svoje dítě, když mu nedám možnost tomu svému dítěti, aby o některých věcech rozhodovalo samo, aby potom, až je starší a roste, aby se podílelo na řešení různých situací. Vlastně spousta rodičů těžce nese dětské slzy, zklamání, když se dětem něco nedaří. A to je všechno to, co do života patří. A když já tomu dítěti pořád jenom nějak umetám cestu a hodně mu to ulehčuju, aby nikdy neplakalo, aby nikdy neprožívalo nic negativního, tak právě tohle je
A jeden z těch způsobů, kdy to dítě potom můžu rozmazlit, když si to dítě potom v tom svém životě neumí poradit samo, když mu ve všem vycházím vstříc, takže se neangažuje to dítě. A takže jsou to ve výsledku potom takové situace, kdy třeba dítě má pracovat na nějakém projektu do školy, ale vlastně úplně moc se mu do toho nechce a rodič, protože chce, aby to dítě teda bylo nějak spokojené, aby tam byl hezký výsledek, tak to třeba celé vypracuje za to dítě. Nebo když dítěti nedovolím vůbec odžívat žádné své emoce, když vždycky, když začne být smutné, vždycky, když začne plakat, tak do toho nějak hned zasáhnu a hned se ho automaticky snažím rozveselit, rozesmát a snažím se mu vytvořit nějaký ideální svět. Jenomže to potom vychovávám dítě v nějakého vlastní bublině ideální a ten svět je potom ve výsledku v té realitě úplně jiný, je úplně o něčem odlišném. A ono to vlastně do určité chvíle funguje. Ale potom, kdy třeba dítě vyjde z toho domu do nějaké společnosti, jde do školky nebo do školy, nebo klidně i jenom do nějakého kroužku, nebo jenom jede na prázdniny někam k babičce, k dědovi, k tetě, tak najednou zjistí, že třeba není úplně nejchytřejší, nejšikovnější, že se mu některé věci nedaří a je to pro něj obrovský náraz. A tady v tom právě ty děti můžeme rozmazlit, když jim opravdu intenzivně tu cestičku umetáme a ulehčujeme jim to. Tak. No a teď teda, jak vlastně nerozmazlit? Co s tím? Jak už jsem říkala, na tu rozmazlenost je vždycky důležité se opravdu podívat z těch různých úhlů pohledu a kde se v nás vůbec ta myšlenka vzala. Jestli to dítě je nebo není rozmazlené, jestli to pramení z nás samotných nebo spíš z nějakých narážek okolí, jestli to pramení od prarodičů, jestli o tom pochybuju já sám. A vlastně důležitý je tam zamyslet nad tím vším, a co pro mě to rozmazlené znamená. Znamená to pro mě nějakou tu vývojovou fázi, o kterých my jsme mluvili, nebo jsou tu nějaké naučené vzorce chování, nebo co to pro mě vlastně u toho dítěte představuje. Ono je někdy mnohem důležitější, než si tu rozmazlenost nějak vydefinovat, tak si říct, co já sama za tím vším u toho svého dítěte vidím. Jde tam o to, že to moje dítě není nějak třeba dobře připravené na život, nebo tam jde o to, že mě to chování nějak obtěžuje. To všechno jsou otázky, které je dobré si klást. Co je takové časté, tak se rodiče ptají, že se mluví hodně o těch hranicích, jak ty hranice nastavit, jak je nastavit nějak citlivě a s respektem. A vlastně je tam důležité, aby ty hranice byly takové, že jsou v průběhu toho vývoje dítěte upravovatelné, že vlastně, když řeším nějakou situaci s malým dítětem, třeba s batoletem, tak mám ty hranice trochu jiné, než když to řeším třeba se školákem, kde už je možnost, aby si on sám navrhl nějaké řešení, aby jsme spolu našli nějakou společnou cestu. A taky, aby už se třeba ten školák dokázal podívat na situaci třeba i mýma očima jako rodiče. A stejně tak já, abych se mohl na tu situaci podívat zase jeho očima. A vlastně takovou tou přílišnou péčí, tou ochranou před frustracemi, zase vedu to dítě, pokud tomu chceme říkat rozmazlenost, tak k nějaké té rozmazlenosti. Když dítěti dovolím najít samotnému řešení, když mu umožním se nad problémem zamyslet, když místo neustálých pochval, jak je nejvíc šikovný a nejlepší, a ho spíš oceňuju a mluvím o těch věcech, co to dítě dělá. Takže ve smyslu třeba, je, ty jsi tak šikovný, to je nejnádhernější obrázek, jaký jsem kdy viděla, tak spíš popsat, co tam vidím. A proč třeba dítě zvolilo barvu, jakou zvolilo,
ať mi sama ten obrázek popíše a co tam třeba vidíme spolu. Je mnohem lepší vlastně o tom nějak mluvit, než jenom automaticky slepě chválit a opravdu ocenit nějakou tu snahu toho dítěte. Tak je dobré, když chci, aby třeba nějakým způsobem potom řešilo své konflikty samo, třeba v tom předškolním věku nebo v tom školním věku, tak jít vždycky příkladem, protože dítě se nejvíc učí nápodobou. Takže když po dítěti třeba chci, aby nekřičelo po sourozenci nebo aby ho nebouchalo, když chce nějakou jeho hračku, tak je důležitý, abych já potom po tom dítěti nekřičel a abych já ho třeba nebouchal a nepoužíval u toho ty fyzické tresty, protože zase to dítě se to učí, vidí to třeba u mě nebo to vidí u toho sourozence, pokud je starší, mladší. A zase jsou to nějaké vzorce, které si nese. A ty hranice tam můžu naopak nastavit tím, že učím to dítě odpozorovat ty situace náročné u mě. Stejně tak je i dobré, když třeba dítě vidí, že jako já jako dospělý umím vyřešit konflikty. Že když se s partnerem pohádáme, tak umíme potom dojít k nějakému řešení a umíme se potom udobřit. To je další věc, jak já u dítěte můžu tady ty hranice nastavovat. To, že se nebojím někdy říct ne, když se mi něco nelíbí. Že mám nějaké situace, kde opravdu tomu dítěti nastavím to pevné ne. Že se nebojím ho použít, že se nebojím toho, že na toto dítě bude nějak reagovat nepřiměřeně nebo nějakými negativními emocemi a že jsem schopný je přijmout a být u toho a v tom vlastně s tím dítětem. Takže i tady to vnímám jako hodně důležité v rámci těch hranic s tím dítětem, v rámci celé té rozmazlenosti. A ono si to dá představit u sebe samých. Třeba úplně typicky někde v práci, a když vám třeba v tiskárně dojde barva a vždycky mění kolega. A vy jste to sami nikdy nedělali. Vždycky prostě jenom řeknete, došla barva, vyměníš ji, prosím, já jsem to ještě nedělala. A ten kolega vždycky ochotně vyskočí a udělá to za vás a potom najednou odejde na dovolenou nebo onemocní a ta barva v té tiskárně dojde. A vy si teď neumíte sami poradit. Takže i proto je dobrý to dítě vlastně do té činnosti zapojit, aby ono si potom v té situaci umělo poradit. Aby se mu hned neasistovalo. Stejně tak klidně i v tom batolecím věku. Když si chce třeba samo nalít vodu ze džbánu, tak úplně typický je, že máme tendence to dítě zastavit. Já to za tebe udělám, ty bys to vylil. A on je hrozně důležitý nechat to dítě si to vyzkoušet, nechat ho zkusit to klidně vylít, aby se potom naučilo, jak se to nalívá bez toho, aby potom tu svoji činnost nějakým způsobem zdokonalilo. A tak je důležitý i zohlednit to konkrétní dítě, protože stejně tak, jak my dospělí jsme jiní, tak i ty děti jsou různé. Každé z dětí potřebuje něco jiného a to, co vlastně by u jednoho dítěte mohlo být nebo vypadat jako rozmazlování, tak u druhého to klidně můžou být úplně běžné projevy chování. A i když třeba jiní dospělí mluví o vašem dítěti jako o rozmazleném, tak to ještě nemusí znamenat, že rozmazlené opravdu je. To je přesně to, o čem jsme teď celou dobu mluvili a v rámci všech těch situací o tom přirozeném vývoji. A pokud vás nějaká ta rozmazlenost vašich dětí trápí, pokud opravdu nad tím intenzivně přemýšlíte, tak se zkuste soustředit na to chování těch dětí. Sledujte ho, co dělá a přemýšlejte nad tím, co to dělá v tu danou chvíli s vámi. Jestli to nějakým způsobem narušuje nějakou vaši vlastní sebehodnotu, jestli vás to něčím štve, a co se ve vás v tu danou chvíli odehrává a odkud to může pramenit u toho dítěte. Stala se teď nějaká změna v naší rodině, nebo posunulo se dítě někam dál ve vývoji, nebo třeba přišlo z mateřské školy na základní školu a navazuje teď nějaké nové intenzivní vztahy třeba s vrstevníky, nebo najednou začalo chodit do dětské skupinky. Vlastně tady je spousta věcí, které se dá v rámci toho zohlednit. A i nad tím vším je důležité přemýšlet. Vlastně já tu mám ještě na závěr takovou zajímavou myšlenku od profesora z Deníka Matějčka,
který má moc krásné knihy o výchově a i o vývojové psychologii. A on vlastně říkal, buďte vřelí ke svým dětem, ale určete jim hranice, ve kterých se mohou bezpečně rozvíjet a učit důsledkům svých činů. A to je právě ono. Vlastně umožnit dítěti volně se pohybovat a zároveň, aby měli nastavené nějaké hranice, ve kterých se cítí bezpečně. A pokud opravdu o tom nějakým způsobem pochybujete, pokud váháte nad svojí výchovou a nad tou rozmazleností, tak se klidně nebojte tady to téma otevřít s někým z odborníků, z psychologů, z pedagogů a s někým nestranným, kdo vám může třeba pomoct získat nějaký další úhel pohledu na celou situaci. Tak, a já doufám, že teď mě bylo celou dobu slyšet. A pokud teda máte někdo nějaké dotazy, tak si myslím, že klidně můžete začít psát do chatu. A já se je pokusím zodpovědět. Jestli vás něco k té rozmazlenosti napadá, jestli jste třeba sami zažili nějakou situaci, kdyby vám někdo řekl, že vaše dítě je rozmazlené a že jste nad tím sami přemýšleli nebo nějak pochybovali, váhali. Jestli je něco tady takového. Ani dotazy tam nemáme, paní Kunická. Já se dívám, že není. Tak já přemýšlím, jestli se klidně třeba nevrátit ještě v rámci té rozmazlenosti a k nějakým těm dětským strachům. Ty jsem jenom tak přeskočila vlastně. Jestli tady zatím nic není. Třeba mohlo být pro rodiče zajímavé. Já myslím, že klidně můžete. Jo, ještě tu čtvrt hodinu máme, takže klidně můžete. Dobrá, dobrá. Kdyby kohokoliv cokoliv napadlo, tak můžu dotazy klidně psát. Vlastně, jak jsem říkala, tak ještě i krom toho batolecího věku a i potom později v tom předškolním věku, tak se můžou objevit právě ty přirozené vývojové strachy a fobie. A zase je tam přesně takový to, vy jste si ho rozmazlili, třeba bojí se zvířat, málo jste s ním chodili ke zvířatům. Nebo třeba úplně typicky, že si neumí hrát s dětmi. A vlastně ty děti, ještě tady v tom batolacím období, neumí tu kooperativní hru. Že vlastně, když si všimnete těch dětí, tak si nehrají spolu, ale spíše vedle sebe. Takže i to, na to je hrozně důležitý myslet. Často třeba rodiče dětí, kteří jsou jedináčci, to je taky velké téma, a slýchávají, že jejich děti budou rozmazlené, že nebudou mít žádného sourozence, se kterým by nějak docházeli do intenzivního kontaktu, se kterým by se museli dělit vlastně o tu pozornost těch rodičů, o nějaké hračky, o nějaké ty své vlastní potřeby. Tak právě to je jeden z takových těch častých mýtů, že jedináčci musí být rozmazlení. A právě je to i, se s tím obrací hodně rodiče třeba dětí v batolacím období, že jejich dítě nemá sourozence a že všichni říkají, že neumí třeba reagovat na jiné děti. A ono je to tím, že v tom batolacím období je ještě běžné, že ty děti nenavážou kooperativní hru. Dalším takovým strachem je třeba strach z nočníku, který se může objevit při nějakém nácviku čistoty, při přechodu plen a z plen na nočník. A proto je důležité na ten nočník nějak netlačit, aby to dítě nějak neprohloubilo ten strach. A vidím, že přišel dotaz. Dobrý večer, zajímalo by mě, jak reagovat na strach ze smrti nemoci u dítěte, kterému je 10 let. Děkuji. Jo, to je zase ten strach ze smrti kolem tady toho 10. roku je něco, co u těch dětí přichází. Protože dítě tady v tom věku začíná chápat všechny ty aspekty té smrti. Že je konečná, že je univerzální, že už se nedá změnit, že to potká opravdu úplně všechny a začínají je tady ty myšlenky na tu smrt, na ten strach z ní tak nějak zaplavovat. Je to takový ten nejintenzivnější věk, kdy se tím tak zaobírají ty děti. A
A tady je vždycky dobré o tom s dítětem otevřeně mluvit. Nezahnat to právě tím nějakým, ale prosím tě, čeho by se zbál, ty budeš žít ještě dlouho, nebo my s tátou ještě nejsme staří. Ale opravdu nebát se dítěti nabídnout odpovědi na ty jeho otázky, i klidně k nemocem, zase přiměřeně k tomu věku, nebát se pořídit si knížky, jsou pěkné dětské knížky o smrti. Jedna se jmenuje, je od Svojtky, ta se přímo jmenuje Smrt, nebo potom je další kniha o smrti smrťoucí. A když si zadáte vlastně dětské knihy pro děti o smrti, tak je jich spousta, nebo pro menší děti, když dinosaurům někdo zemře, a vlastně ta smrt je něco, co patří k životu, o čem je vlastně i důležité potom s těmi dětmi mluvit, když se na ní ptají. A taky bude rozdíl, pokud budu mít nějakou třeba svoji vlastní víru v rámci náboženství, ať už je to křesťanství nebo nějaká jiná víra, taky tady bude to chápání smrti rozdílné. A je dobré vlastně s tím dítětem mluvit otevřeně. Co se děje potom třeba s tělem, když člověk zemře, jak probíhá pohřeb, co se potom děje třeba po tom pohřbu. A používat vlastně i přímo ty slova. Když někdo třeba blízký v rodině zemře, tak vlastně, že zemřel a nepoužívat třeba takové to odešel, protože dítě se hned zeptá, a kam odešel. Takže, nebo usnul. To se většinou používá třeba u malých dětí. A ty se zase ptejí, jako jak usnul. A to už se neprobudí. A zase na to může navázat třeba nějaký vlastní strach ze spánku. Nebo strach z toho, že třeba takhle usnou rodiče a už se ráno nevzbudí. Takže mluvit vlastně tak, jak to je, otevřeně o tom, co. A já vím o smrti. A jaký je třeba k tomu i postoj v rodině. Jsou rodiny, které třeba mluví o smrti otevřeně a nebojí se brát třeba i menší děti na pohřby. A potom jsou zase rodiny, kde je ta smrt třeba takové nějaké tabu, kde z ní může být i třeba nějaký velký intenzivní strach a zase se to tam třeba s tím dítětem nějakým způsobem nekomunikuje. Mě teď ještě napadlo, já děkuju moc za dotaz. Kdyby vás ještě něco takhle napadlo, tak se klidně nebojte ptát. Dobrý večer, můžu? Ano, určitě Já můžete. jsem se tady hlásila. Chtěla bych se zeptat na význam socializace, protože třeba bratr má dvě dcerušky malý, který teda, když se někdo cizí podívá, tak se schovávají, anebo i jako malí řičeli prostě. A potom ještě druhou otázku. Sousedi mají holčičku, teď je asi rok a půl, a oni teda od narození jí vozejí dvakrát, třikrát denně, furt babička, dědeček, maminka, tatínek, jak má kdo čas, že jim nechce spát v postýlce. Tak jestli k tomu něco mi k těm dvou dotazům můžete říct, děkuju. Já děkuji za dotazy. Já doufám, že oba dva udržím. A nejdřív ten první, já vlastně nevím, kolik je holčičkám let vlastně v rámci toho. A ono to taky. 3 a 4, ale oni to mají od malinka, jako, že prostě. Jo. Ono tam jde totiž hlavně o to, že vlastně jenom z tady těch informací toho nejde pro mě moc takhle jako rozklíčovat a vyčíst. Když se podívám celkově na ten význam té socializace, tak v tom raném věku jsou pro děti klíčoví hlavně rodiče. A když se podíváte na děti, tak dáte si skupinku 10 dětí, tak ono každé bude opravdu jiné. A budou tam děti, které budou milovat být ve skupině těch jiných dětí, které se budou chtít pohybovat mezi jinými dětmi, které je budou sledovat. A potom budou děti, které budou stát opodál, budou se držet třeba rodičů nebo paní učitelky. Tam vždycky záleží opravdu i na té individualitě toho dítěte. I třeba na tom, jací jsou rodiče temperamentově, jestli třeba rodiče. Jestli rodiče jsou třeba nějaký víc introvertně zaměření. A samozřejmě zase je tam ta úplně přirozená vývojová fáze nějakého toho strachu z cizích lidí. A to, že je tam nějaká vlastně přirozená a klidně i, řekněme, stydlivost, že se ty Asi se děti. budou stydět po mamince, když to tak říkáte. Můj bratr je úplně jiný, prostě děkuju.
Není za co. A klidně se může i s věkem to projevit trochu jinak, že každá ta holčička potom, jak porostou, jak budou dospívat, tak se ještě může ukázat, že se budou projevovat postupně. A ten druhý dotaz, tam jste říkala, že je dítě malé, které se každý den vozí k babičkám, k dědečkům, a já nevím, jestli na hlídání nebo... Ne, ne, oni bydlejí všichni spolu v domě, ale prej jim nechce spát v postýlce, takže kdo je volnej, tak furt vozí, jo, dokola, tady kolem nás a tak. Že prostě nechce stát spolu. Jinak je to určitě dítě strašně milovaný a já nevím, ale přijde mi to, že to je jako až nenormální. Jako. Ono vždycky záleží opravdu na tom dítěti. Jsou děti, které spí krásně, které hned usnou, zase záleží i třeba potom na tom věku, kolik je děťátku, ale jsou teď opravdu... rok a půl, ale dělají to už rok a půl, že tady vozejí, tak doma asi ponocujou a přes den asi jezdí s kočárem, no. Ano, opravdu vždycky těžko říct tady takhle z těchto informací. Každé to dítě to má úplně jinak, každé to má jinak nastavené a jsou děti, které neusnou v postýlce, které potřebují nějaký ten houpavý pohyb, nebo jsou potom zase děti, které neusnou v kočárku, které naopak potřebují nosit v nosítku, že potřebují cítit blízkost toho rodiče. Takže to bych řekla k tomu, že... Takže to... jsme v normě, tak. To nemůžu říct, protože o nich vlastně nic nevím. Já jenom vím, že chodí s kočárkem a drncají. A no. Vlastně je to takhle hrozně málo informací. Jako, mně to přijde jako dost vysilující asi pro všechny a nevím, no, asi tak mně to přijde. Může být, jsou děti s vyšší potřebou spánku, jsou děti s nižší potřebou spánku a potom, když se rodiče snaží nějakým způsobem uspat, tak to může být opravdu hodně vysilující pro všechny strany. Možná už toho odzkoušeli spoustu a tady to je jediný ověřený způsob, jak dítě uspat, drncat. Takže i to může být vlastně u nich nějaká jejich možnost a varianta toho. Tam vždycky záleží na spoustě faktorů. Tak, napadá vás ještě někoho nějaký dotaz? A tady právě zrovna u tady těch malých dětí, když se k tomu ještě vrátím, tak oni i ty spánkové potřeby se právě s věkem hodně mění, hodně dozrávají a u toho spánku taky ještě v tomto věku nejde mluvit o tom, že by to dítě bylo nějak rozmazlené, že se třeba naučilo vozit se v kočárku nebo tak podobně, protože ty jeho spánkové zvyky se můžou hodně měnit a rodiče můžou vlastně marně hledat způsoby, jak teď na to dítě zareagovat, jak to teď upravit, jak to teď změnit. Tak. Napadlo vás ještě někoho něco k těm dětem? Dotazy tam už žádný nevidím, nemáme, nikdo se nám ani nehlásí, paní Kunická. Takže já mám pocit, že jste nám hlavně vlastně vysvětlila to, že spoustu věcí, co si možná myslíme, že je rozmazlování, tak vlastně rozmazlování není. Jako patří to k tomu, ty děti to vlastně potřebují a vlastně je naším úkolem, aby jsme jim to dávali naopak a ne, aby jsme pochybovali o tom, že to dítě nějakým způsobem rozmazlujeme. Takže to, to mám pocit, že... Jo. Ne, že je tam právě důležité opravdu i to u těch materiálních potřeb, jestli to dělám v nějaké výčitce vůči tomu dítěti, nebo jestli je to zase láskyplné s tím, že si to můžu dovolit. To si myslím, že je taky důležité. Určitě. Super. Tak já mám pocit, jestli nikdo už žádný dotaz nemá, takže já vám moc poděkuju za krásnou přednášku. Doufám, že i účastníci jsou spokojení a že si zase z našeho rodináře odnesli nějaké zajímavé informace a poznatky. Připomenu, že záznam určitě bude na našich webových stránkách na rodinném a sociálním portále, takže kdykoliv vlastně je pak možné se podívat nebo případně doporučit i známým.
A ještě než se rozloučíme, tak bych se vás dovolila pozvat na rodinář, který bude za 14 dní. Bude to rodinář s panem doktorem Martinkem a bude na téma, jestli má moje dítě skutečně ADHD. Takže se to bude zase týkat našich dětiček. A vy víte, že občas rodiče možná se na ADHD vymlouvají, zaměňují to a on nám určitě zase pan Martínek taky řekne, co to opravdu ADHD je a kdy možná je to nějaký způsob rozmazlování u těch dětí a pak způsob projevu. Takže to vás srdečně zvu. Paní Kunická, vám moc děkuju, že jste nám takhle hezky s rozmazlováním seznámila a vám všem účastníkům poděkuju za čas, který jste s námi strávili a budu se těšit, že se zase někdy potkáme společně u nějakého z dalších rodinářů. Takže se mějte všichni moc hezky a přeji vám příjemný zbytek večera. Já moc děkuju za pozvání a taky přeji pěkný zbytek večera. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.